Zdravím vás, přátelé, já vás vítám u svého cestovatelského blogu. Já jsem tady v Lido Adriano a já jsem si tady všiml v Itálii jedné zajímavé věci, že tady, co prodávají kafe a cappuccino, tak je to levnější jak v České republice. Stojí to kolem 1 euro, 1 euro, 1 euro, že v České republice to je dražší. Takže v Itálii by to kafe správně mělo být dražší a je to tu levnější. Že mě to hodně jako překvapuje, jo? Takže až budete v Itálii, tak si určitě to kafe kupte nebo cappuccino a má to i lepší chuť a je to levnější, lidi. Mějte se a čus.